Dobré ráno, už se na vás i podívám. Vidím, že nás je trošku více než o půl deváté. Tak to bude ještě zajímavé, mám to pěkně pokrčené, ale věřím, že to půjde. Já bych se na začátku nejdřív pomodlil, jestli můžu, a pak bych něco řekl a uvidíme, co Pán Bůh bude mluvit do našich srdcí. Pane, tak já tě prosím o to, ať to slovo, Pane, které mám připravené, Pane, ať ty skrze něho můžeš mluvit, ať můžeš mluvit k lidským srdcím, ať můžeš pozbuzovat, Pane, a já tě prosím o to, ať ty můžeš být skrze to vyvýšen. Amen. Já ještě nezačnu, tak ukradu tady Pavlovi přeci jenom složku. Tak, abych to viděla a nemusel úplně tápat. Já když jsem přemýšlel, o čem mluvit, tak neustále napadala jedna myšlenka a to se týče jedinečnosti nás jako lidí. Nás jako ne lidstva, ale lidí, jednotlivých človíčků. Protože každý z nás je naprosto jedinečný a je to naprosto úžasné, ale zároveň někdy i náročné. Bůh nás každého jednoho stvořil úplně speciálně, jedinečně a nezaměnitelně. V Žalmu 139 v 13. verši je napsané dokonce, že ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví. V životě matky si mě utkal. Ledví znamená jakoby vnitřek nebo takové to duševno. Kdybyste nevěděli, co to znamená, protože já jsem to četl a říkal jsem si, to je nějaké divné. Vím, co jsou ledviny, ale nevím, co je úplně ledví. Takže to je význam toho slova. Nicméně tam je napsané, že on utvořil naše ledví, to znamená naši osobnost, našeho vnitřního člověka, a pak utkal si mě, v životě mé matky si mě utkal. To znamená, že udělal i to fyzické tělo. A to je pro mě, to je obrovské takové tajemství a úžasné, protože on nežije jenom teď nějak splácel toho našeho človíčka, toho fyzického, ale on se věnoval s tím zároveň i tomu vnitřku, tomu té naší osobnosti, protože i osobnost máme každý jinou, jinak vypadáme, ale jinak jsme i vevnitř, tím, jak přemýšlíme, jsme každý úplně jiný. Ono i to slovo utkal je takové zvláštní. Já nevím, jestli jste někdy viděli, jak se tká. Takový obrovský tkalskovský stav a pak se tam tká a je to náročné, je to zdlouhavá práce. A nevím, jestli úplně mladší generace to někdy viděla, když tak pustíte si na YouTube, může to být pro vás zajímavé, i když asi po nějaké době to může být do určité míry nudné, protože to je furt to sama práce, ale Pánu Bohu není za těžko, jak tady jsme, dneska nás tuším, může být tak jako kolem 80 lidí, každému z nás se jednotlivě věnoval. Neměl žádnou manufakturu, výrobní linku, kde by to sázelo jednoho človíčka za druhým, ale každému z nás se Pán Bůh jednotlivě věnoval. A ten čas, který nám věnoval, v Biblii se jasně nepíše, jak dlouho to bylo, ale víme, že těhotenství trvá zhruba 9 měsíců a v podstatě v ten moment se formuje naše fyzické tělo a věřím tomu, že se formuje i naše osobnost, náš vnitřní člověk. Takže když to tak trošku nadnesu, a nevím, jak to je úplně ve skutečnosti, ale dalo by se říct, že to, co Pán Bůh při tom tvoření nás samotných do nás investoval, tak bylo 9 měsíců času. Což není úplně krátká doba. A vypovídá to o hodnotě, kterou pro Pána Boha máme. Že to není jenom tak, že luskl prstem a nejenom byl nějaký Radek Vampola. Luskl prstem a byl Petr Špok. Ale byl to proces. Bylo to něco, čemu Pán Bůh věnoval čas, pozornost, energii
A to nám dává obrovskou hodnotu. To, že jsme to, jak jsme jedineční, je to, že Pán Bůh s každým z nás se jednotlivě piplal a věnoval se nám a pak mohl se narodit takový nějaký půlmetrový malý uřvaný kluk, který se pak dále vyvíjel. Samozřejmě, tohle z toho, když mluvím o 9 měsících, tím to nekončí. Pán Bůh se nám samozřejmě věnuje dál a je to součást našeho života, že Pán Bůh nás s tím provází, ale v tom úplně počátku, prvopočátku, kdy nás tvořil, nás ho to tolik stálo. A abych ještě potrhl tu hodnotu, kterou Pánu Bohu máme, nevím, jestli jste někdy si počítali vlasy na hlavě. Nikdo, tedy Milena se kroutí hlavou, ale v Matoušovi v desáté kapitole v 30. verši je napsané, u vás pak jsou spočteny i všechny vlasy na hlavě. Což já nevím, jako, jestli Pán Bůh úplně ve chvíli volna, tak jako si počítá každému vlasy na hlavě. U někoho to má jednodušší, třeba u Pavla, u mě to má trošku horší, ale to podstatné je, že to je opravdu opět něco, co nezmění nás život, počet vlasů, a i Pána Boha taková maličko zajímá. Tak moc jsme pro něj důležití, jenom abyste měli představu, průměrně člověk má zhruba 100 000 vlasů. Kdybyste mi nevěřili, tak si to večer můžete propočítat. Dokonce z tohle pohledu asi já, byť můj syn je pro mě velice, někým velice důležitým, tak jsem špatný otec. Jelikož jsem to neudělal, ani to nemám v plánu, ale když ještě se podíváme na nás, jakožto na boží děti, tak jakožto rodiče, pardon, ať to řeknu správně, když se Pán Bůh dívá na nás jako na boží děti, a teďka se zkusíme tak vcítit do toho pohledu, jak se my rodiče díváme na naše děti, tak je to někdo, kdo je hrozně, hrozně důležitý pro nás, hrozně cenný, komu věnujeme obrovské množství energie, času a tak Pán Bůh se dívá na nás. A já bych chtěl, ať si to můžeme všichni tak uvědomovat a připomínat v jakékoliv životní situaci, v které jsme a nebo budeme. Protože mnohdy se vidíme jako ti chudáčci a jak všechno je špatně, ale Pán Bůh se nás dívá jako na naše děti, jako my na naše děti a pro něho máme obrovskou hodnotu v jakékoliv situaci, když možná děláme v životě různé kotrmelce, nebo se nám daří. Ve všem tom Pán Bůh nás obrovsky miluje a pro něho jsme vždycky důležití. Víte, kdy Pán Bůh řekl, teďka cituji, toto je můj milovaný syn, jehož jsem si vyvolil? U křtu, přesně tak. Když Jan Křtitel pokřtil Ježíše Krista a víte, co Ježíš Kristus do té doby, než to Pán Bůh řekl, udělal? Jaký zázrak nebo něco významného? Jako Bible mi říká, že neudělal vůbec, ale vůbec nic. Ztratil se rodičům, ano, ale neřekl bych, že to pro spasení lidstva nebo pro nějaký lidský život bylo nějakým zásadním způsobem důležité, co by ovlivnilo jeho život na věčnost. A on mu říká, Pán mu říká Ježíši, toto je můj milovaný syn, jehož jsem si vyvolil. Ještě než cokoliv udělal. A dnes bych vám chtěl říct, že když my se necháme pokřtít, když my vydáme svůj život Pánu Bohu, tak Pán Bůh se dívá na nás úplně stejně. On se na nás dívá a říká, možná ne tak zjevně a hlasitě, jako Ježíši Kristu, toto je můj milovaný syn, dcera, jehož jsem si vyvolil. Nemusíme si tu boží lásku žádným způsobem zasloužit, protože ani Pán Ježíš si to nemusel nějak zasloužit. On ještě než stihl cokoliv, ale úplně cokoliv udělat, tak Pán Bůh říká, toto je můj milovaný syn. Jeho jsem si vyvolil a
To znamená, že my se Bohu nemusíme nijak zavděčit. Nemusíme si zasloužit nijak jeho pozornost. My v podstatě nemusíme dělat vůbec nic, abychom byli pro Pána Boha důležití, hodnotní. A to bych chtěl, abychom mohli tak mít na mysli a připomínat si to pravidelně, protože mnohdy v tom zhonu tohoto světa na ledasco zapomínáme a když jsme třeba v nějakém tlaku, tak si říkáme, je, má to cenu, mám já vůbec cenu. Ale Bible nám jasně ukazuje, že máme obrovskou cenu. To, jak se nás Pán Bůh dívá, znamená to, že my můžeme dělat, jakoby, co chceme. My, jestli chceme Pán Bůh sloužit, můžeme mu sloužit. Jestli nechceme, i to je možnost, a nesráží to nějak naši hodnotu. Ale samozřejmě, jako když se Filip narodil, můj syn, tak měl to pro mě obrovskou hodnotu a má pro mě obrovskou hodnotu a miluji ho takový, jak je, i když zatím nic neudělal, tak zároveň jakmile začne, nebo když se snaží pomáhat, neříkám, jako, jaká je úplně ta efektivita toho, jak nám pomáhá, spíš nás to stojí víc úsilí, než kdybychom si to dělali sami, ale dělá nám to radost. A Pánu Bohu dělá radost, když my se taky snažíme ne se mu zavděčit, zalíbit, ale když se snažíme v tom, do čeho on nás povolal, tak vstupovat. Podílet se na tom díle, které on tady na tomto světě má. A možná se nám to nevždycky bude dařit. Respektive skoro určitě se nám to nevždycky bude dařit, ale v tom všem Pán Bůh chce. On nám v tom bude pomáhat a bude mu to dělat obrovskou radost, když my budeme dělat to, co on nám řekne. Ale to, jestli my budeme sloužit, nebude, neurčuje naši hodnotu ani míru lásky, kterou on nás k nám má. A jak jsem i říkal, někdy to je i náročné, protože každý jsme úplně jiní. Někteří lidé jsou si tím způsobem myšlení, který máme blíž, jiní dále, a někdy je to náročné spolupracovat s někým, kdo přemýšlí úplně, ale úplně jinak než vy sami. Ale to, že někdo přemýšlí jinak, dělá věci jinak, vidí je jinak, to nesráží vůbec jeho hodnotu v Božích očích, protože to, že on je jiný, neznamená, že je špatný, že je divný. On prostě jenom ho Pán Bůh udělal jiným způsobem, protože má pro něho jiný způsob práce. Musíme si uvědomit, že stejně jako... musíme si uvědomit, že jak jsme každý jedinečný, máme různé obdarování, ale to znamená i, že máme jedinečnou pozici v rámci celé církve, teďka myslím církev s velkým C, protože Pán Bůh nás, jak nás tvořil, tak už pro nás měl ten daný plán, co by chtěl, abychom my skrze náš život pro ně udělali. A právě proto jsme takoví, jací jsme, protože Pán Bůh věděl moc dobře, co dělá a věděl, že nás někam chce umístit, chce, aby jsme něco pro něho udělali a mnohdy je to tak, že někteří z nás, já občas k ním patřím, že bych nejradši si sám všechno udělal. Moc si nepozýval nikoho, aby mi pomohl, protože řadu věcí si myslím, to neříkám, že je pravda, ale člověk si občas myslí, že udělá nejlíp. Jo, že spolehat se na někoho je takové obtížné a náročné, ale i kdyby jsme byli nejlepší, jak mistři světa, supermani, tak nezvládneme všechno udělat, ať už co do množství práce, tak i do kvality. Protože každý z nás je úplně jiný a v tom, v čem třeba já jsem dobrý, tak Peťa může být slabší a zároveň naopak. V čem já jsem slabší, Peťa mi může obrovsky pomoct a proto potřebujeme se navzájem, potřebujeme být každý jiný, protože nezvládneme všichni. Jeden člověk nezvládne všechno a není nejlepší ve všem. Máme svoje omezení a je dobré s tím počítat a právě proto je
církev, která je ta, která by měla pracovat společně a kde já jsem slabý, tak by mi měl pomoct můj bratr, sestra a zároveň, kde je slabší bratr, sestra, tak tam bych měl být já. Teďka nemyslím Radek Vampola, ale já jako každý jeden z nás. Abych to podpořil, to teďka říkám trošku Biblii, tak v 1. Korinským 12. kapitole od 12. verše je to jasně napsáno. Počkám chvíličku, než když to nalistujete. 1. Korinským 12. kapitola 12. verš a dál. Tak jako tělo je jedno a má mnoho údů, a jako jsou všechny údy těla, jsou jedno tělo, ať je jich mnoho, tak je to i s Kristem. Neboť my všichni, ať Židé či Řekové, ať otroci či svobodní, byli jsme jedním duchem pokřtěni v jedno tělo a všichni jsme byli napojeni týmž duchem. Tělo není jeden úd, nýbrž mnoho údů. Kdyby řekla noha, protože nejsem ruka, nepatřím k tělu, tím by ještě nepřestala být části těla. A kdyby řeklo ucho, protože nejsem oko, nepatřím k tělu, tím by ještě nepřestalo být části těla. Kdyby celé tělo nebylo než oko, kde by byl sluch? A kdyby celé tělo nebylo než sluch, kde by byl čich? Ale Bůh dal tělu údy a každému z nich určil úkol, jak sám chtěl. Kdyby všechno bylo jedním údem, kam by se podělo tělo. Ve skutečnosti však je mnoho údů, ale jedno tělo. Oko nemůže říct ruce, nepotřebují tě, ani hlava nemůže říct nohám, nepotřebují vás. A právě ty údy těla, které se zdají méně významné, jsou nezbytné. Tady zatím skončím. Jenom ať trošku vysvětlím, o čem se tam píše. Pojmem tělo se myslí církev, tělo Kristovo. A pak se tam píše o údech. A většinou známe, když se mluví o údech, tak se mluví o končetinách, ale jakoby tady je myšleno, jsou myšleny části těla. Neznáme jenom ruce, nohy, ale i z toho kontextu to je jasné, že se jedná o části těla. Jenom abych objasnil trochu, o čem se tam mluví. Jak se píše v tom textu, je mnoho částí těla Kristova a každý má jiný úkol a proto i my jsme každý. A zároveň jedna část těla nemůže říct té druhé, nepotřebují tě. Funguješ jinak a proto jsi divná a možná ani nevěříš. Tam se píše ke konci, že oko nemůže říct ruce, nepotřebují tě. A my tak občas lidé přemýšlíme. Když jsme v úzovkách tím okem, tak to oko nějakým způsobem funguje, může se hýbat nahoru, dolů, doleva, doprava a dívat se někam a přináší nějaké informace celému tělu a pak ví, kam třeba jde, nebo ví, jaké je okolí. A přitom třeba taková ruka, ta nic nevidí. Dokonce ani neslyší nic. A v podstatě, co ona předá za informace tělu, ještě se dokáže tak jako divně hýbat, a k čemu to vlastně je. Když to přeneseme, teďka to mluvím obrazně, přeneseme si to na náš život, že občas se jsme s lidma, kteří jsou jiní, přemýšlí jinak, vidí věci jinak a my si říkáme, tenhle se nemůže být křesťan. Ale jasně je napsané, že prostě to, že my to vidíme skrz tu naši zornici, toho oka, nebo skrz to, jak my jsme, neznamená, že ten někdo jiný je špatný nebo že nepatří tělu. A zároveň mu ani nemůžeme říct, ty nepatříš k tělu, protože jsi jiný. Ale pak tam v tom 22. verši je napsané, právě ty údy těla, nebo ty části těla, které se zdají méně významné, jsou nezbytné. Nemůžeme o nikom říct ani, že je jakoby navíc. Že tam jakoby, jakože jo, patříš sice asi do církve, ale my tě nepotřebujeme. Protože je mnoho různých částí těla a mnohdy ani nevíme, co mají všechno za význam nebo za funkci.
Ale jsou pro to fungování těla nezbytné. Já nevím, jestli víte všichni, jak fungují všechny vnitřnosti, jak se jmenují a tak dále. Já nejsem lékař ani biolog, takže to nevím, ale to neznamená, že je nepotřebuju jako člověk. A to si musíme uvědomit i, že to je jako z církví. Jo, jsou lidé, kteří možná jsou jiní, možná dlouho chodí do církve a nejde vidět jejich služba. Ale to neznamená, že pro církev nejsou důležití. Každý jeden z nás jsme naprosto důležití a klíčoví pro církev. A dokonce potom v 26. verši je napsané, trpí-li jeden úd, trpí spolu s ním všechny. A dochází-li slávy jeden úd, všechny se radují spolu s ním. Můžeme si říct takový palec u nohy. Jo, to je taková skoro až nepodstatné. Vůbec všechny prsty u nohou jsou takové, jako že úplně s tím nic nechytnete, jako chodíte po celém chodidle, nechodíte po prstech. Ale zároveň, když nakopnete prst, věřím, že se to všem stalo, tak víte, že celé tělo se najednou kroutí a prostě prožívá bolest. Občas někdo skáče po jedné noze. A to všechno, ta reakce těla tomu prstu nepomůže, tomu palci nepomůže. Nevím, jestli jste to někdy uvědomili, že prostě jednáme v podstatě trošku divně, že nakopneme si prst a celé tělo se skroutí, někdy skáčeme po noze, někdy držíme si nohu a to nějak té noze nepomůže. A ještě to jde o tak nevýznamný palec, jako je prst u nohy. Ale v tom všem to tělo ví, proč tak reaguje a proč je to důležité. Protože palec je u nohy je prstem, o který se opírá celé to chodidlo a kdyby jsme ho neměli, tak bychom při nejlepším kulhali. Tam se přenáší ta stabilita. Vlastně ten palec nám dává stabilitu. A nevím, jestli to všichni věděli, a já jsem to třeba nevěděl, jenom mě to jako napadlo a říkal jsem si, že to musím přijít s nějakým konkrétním příkladem. A to jenom chci potrhnout a podkreslit to, že opravdu někdy nevíme, proč některé věci jsou a nejsou. A nevíme, jaký mají účel, jaký mají vliv pro fungování celého sboru nebo celé církve. Ale i tak jsou nepostratelní, protože opravdu palec u nohy na první pohled je tam jakože, nebo vůbec prsty na noze jsou tam navíc. I když nám dávají celou oporu, celou stabilitu a bez nich bychom velice špatně chodili. Takže není to o tom, jestli je někdo důležitější nebo méně důležitý. Všichni jsme důležití. A mně se hrozně líbilo a úplně mi to tak jako zapadlo do toho celého, do té myšlenky, o které se dneska mluvím, když psal Michal Hřebíček e-mail ohledně Royalu. Doufám, že toho dostali všichni, nebo většina z vás. Zkuste kývat, ať vidím jenom, jestli jo. A já přečtu první takový začátek a já jsem úplně, se to až skoro dotklo mého srdce, protože jsem si říkal, to je to, jak má fungovat církev. On píše, ahoj sourozenče, obracím se na tebe s pozvánkou k pomoci na našem letním táboře. Přestože s námi třeba nevyrazíš za dětmi na břeh Slezské Harty, pokračuje text, můžeš být součástí naší služby. A mi se to líbilo, protože asi všichni nepojedeme na tábor Royalu, aby jsme tam strávili týden, ale on nás pozývá do toho, aby jsme byli součástí jeho služby, protože služba není Michala Hřebíčka a pár lidí okolo něj, ale je to služba sboru. A on říká, pojď, můžeš být součástí naší služby a když nebudeš s náma, což samozřejmě můžeš být, tak aspoň nás podpoř modlitebně. A mě se to úplně hrozně líbilo, říkám, to je církev, to je, jak by to mělo fungovat. Možná, nebo respektive, nikdy asi všichni nebudeme na všech službách, ale to neznamená, že se jich nemůžeme účastnit. To je to, že, jak je v tom 26. verši napsané, že trpili jeden úd, trpí celé tělo, ale když se dochází sláp jeden úd, raduje se spolu s ním celé tělo. To nemůžeme vytrhnout nějakou službu, nemůžeme se tvářit, že nějaká část sboru žije sama pro sebe. Je to vždycky součástí celého sboru, je to součástí církve
A fakt mě to úplně mě to dojalo, jak Michal to krásně, to fungování církve uvedl do praxe. Říkal, jo, pojďme se na tom spodílet všichni, protože to není moje služba. Není to služba ani toho týmu, který pravidelně pořádá ty setkání. A je to služba celého sboru. A to, že možná si řekneme, Royal Rangers, tam jsou malé děti, to nemá až takový význam. Já bych chtěl říct, že to má obrovský význam, protože ty děti, které dneska jsou v Royalu, jednou budou součástí tohoto sboru a budou to možná vést ten sbor. A jestli my dneska nebudeme do nich investovat, možná jenom tu jednu v úzovkách hloupou modlitbu. Prosím vás, ty úvozovky jsou opravdu velké, jo? Jenom ať mi to někdo pak neobije o hlavu. A jenom pouhou modlitbu budeme investovat do nich a to ovoce, které přijde časem, může být obrovské. A když naopak do nich nebudeme investovat, tak to taky přinese ovoce. A to ovoce nebude dobré. Když Michal tady přijde s tím, že uvěřil na táboře 3 děti, což nevím, a všichni se budeme radovat. To je dokonce toto i napsané, že když prostě uspěje jedna z toho částí těla, sboru, tak se radujeme všichni. Ale zároveň si musíme uvědomit, že i když jeden je nějaký takový omezený, nebo trpí, jak je napsané v Biblii, tak to taky bude mít vliv. Když to zase přenesu prakticky na ten Royal, tak možná si to neuvědomíme dneska, že to má nějaký vliv pro náš sbor. Možná si to neuvědomíme ani za týden, ani za měsíc. Ale jak jsem říkal, jednou ty děti, co tam docházejí, budou řídit ten sbor, budou ovlivňovat chod toho sboru a tím, jestli my se k tomu připojíme dneska, můžeme ovlivnit budoucnost tohoto sboru a pak se můžeme radovat. A nebo můžeme všichni trpět. A já bych chtěl pomalu končit, a nekončím úplně pozitivně, tak já to zkusím zrekapitulovat lehce, co jsem říkal. Ať je to trošku pozitivnější. Opravdu, my jako lidé, jako každý jeden z nás, máme obrovskou hodnotu a nemusíme se Pánu Bohu zavděčit. Je to o tom, že jsme se narodili do Boží rodiny a to stačí, aby Pánu Bůh nás miloval. A samozřejmě, když budeme Pánu Bohu sloužit, tak mu to bude dělat radost. Ale není to něco, co nám dá tu hodnotu. Co nám dá to, že řekneme, jo, dneska jsme něco udělali pro Pana Boha, on by mě bude mít rád. Nebude. Sorry, omlouvám se, jestli si to mysleli. Nebude mít vás rád víc nebo míň. On vás má rád pořád stejně, bez ohledu na to, co činíte. I když možná někdy škoprtáme, děláme kotrmelce, děláme věci, které bychom radši nedělali. Přesto všechno nás Pán neustále miluje. A to, že jsme jiní, může mi přinést nějaké lehké trable, protože nevždycky se nám spolupracuje s druhým člověkem úplně jednoduše, když ty věci vidí jinak a přemýšlí jinak, ale to neznamená, že pro církev není důležitý. Každý jeden z nás jsme nesmírně důležitý a to, že jsme tady ve církvi, my tvoříme. My jsme každým jedním jsme členem, nebo většina z nás jsme členové církve a my ji můžeme tvořit, my můžeme jim posunout dál, můžeme ovlivnit tohle město. A není to o tom, že třeba naše město ovlivní nějaká církev nebo nějaká služba. Musíme to být my jednotliví, protože církev se skládá z jednotlivců, služba se skládá z jednotlivců a když tohle si nebudeme uvědomovat, tak o něco přijdeme a zároveň není žádná služba, která by nebyla součástí církve, a není žádná služba, kterou bychom nemohli být součástí minimálně modlitebně. A to je dneska všechno.